Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Měli jsme teďka tady nedávno E3 a bylo to famózní, velká invaze, kdo jste ještě samozřejmě nevěděli, tak se určitě běžte mrknout. A když jsem hledal vlastně, co dál jako natočit, tak na mě skočilo tohle VZ-to. Já ho nevlastním, mám na něj teda udělanou cestu, ale už ani nevím, kde jsem to rozkotal. Úplně to není teda můj šálek kávy. Ale ba naopak dokážu samozřejmě dokážu posoudit, jestli jsem udělal chybu či nikoli, a možná mě samozřejmě tenhle ten replay trošičku jako odstartuje tu myšlenku toho, že hele Majku, ona ta desítka za to stojí, pojď do toho, šlapej do toho, diváci to určitě budou chtít. Takže jsem tak jako naladěný, že když se to jako povede a uvidím, co to vlastně umí, tak bychom to mohli samozřejmě trošičku tady boostnout a vyjet si teda tuhletu desítku. Takže, máme tady BZ-to, dobrý den. Takhle hned od podlahy, hezky pěkně. Frér teda nám tady dává trčíno, takže pro jistotu samozřejmě hned opravujeme, protože Bůh ví, co se tady samozřejmě ještě, ano, přesně jako teďka v tuhletu chvíli jako zjeví. No a sám jsem jako zvědavý, jak nám moc vydrží. Kolik to má na heatu, kamaráde? Pojď, řekni mě nějakou úplně nesmyslnou, jasně. Jdeme 4 báby na tom heatu. Tak to už je možná taková ta první věc, která by vás... tak to úplně jako... Ne. Kamaráde, takhle se tam nenajíždí. Jakože... OK, to je desítka, děkuju pěkně. Umřelo nám prožeto. Já nevím, jestli je to úplně jako naší chybou, ale takhle se tam nenajíždí. Kámo, pokud tam máš... Jako já, jako hráč, bych tam tomu člověku stejně nenajel nikdy takhle. Fakt bych jako nenajel. Nechci nikoho v komentářích slyšet, no ale ono tam zablokoval. Ne, on tam fakt neměl co dělat. Prostě, pokud to máš v hlavě trošičku v pořádku, tak tam takhle v životě píknout nemůžeš. I kdyby jsme tam nestáli, tak on tam stejně vyjel jako Luisa bokem. Chápeš, když vidíš, že tam třeba stojí 4 stroje? No hrozný nesmysl. No během té chvíle, co já tady teda debatuju o tom prožetu, že udělalo ta nesmyslnou chybu, tak tam máme skoro bůra a jako střílíme to tady hlava ne hlava, úplně jako famózně. Možná to samozřejmě bude samozřejmě díky těm neuvěřitelným hitům. Já už jsem, kamaráde, hrozně navnaděnej, že prostě, že jsem možná fakt udělal tu chybičku, že to prostě jako asi chci. Teď mám otázka, protože jsme dostali relativně i dost jako nakouřeno. Takže naštěstí tohle bylo za námi. Hory, pojď, bohužel teda nemůžeme vylečit stunáž, ale můžeme cinknout hory. Nevadí, nevadí. Tak, další věc, která mi přišla docela jako v pohodě, že to je docela mobilní, vem si, jak jezdil dopředu do zádu a fakt docela jako svišil. Tak, druhý pokus, dáme a pánové, 882. Hello everybody. Skvěle. Nice, úžasný, ty vole, 6. Kamaráde, jak dlouho, dobře, už jako na to chvilku koukáme, ale a lítá to hodně slušně, co? Ej, počkej, koukej mi napsat, jestli to máš, a jestli já jsem jenom takový jako lenoch, který se nechal, jako chová se to takhle, dámy a pánové, chová se to takhle, já jsem zvědavej ještě na to. Dobře, tak tady stunáš od GVčka, pohodička, rychlý prsty, jako mimochodem hodně rychlý prsty, jako hodně rychlý prsty. Tak a tady se snažíme ušetřit hýťáčka, posíláme tam. Ejej, tohle je dravý, kámo, dravý. A dostá to nabíjení není úplně špatný. Tak tady to se asi dalo očekávat, že dostaneme nakouřeno od té 9.5. Přitom fokusujeme se na to STRVčko. Té 9.5 jsme téměř vlastně čistým bokem. Takže on to má totálně jednoduchý. Ale my jedeme, dobře, jedeme z kopce. Pade. Je to jako na můj vkus je to hrozně jako krabicujídní. Víš, je to takový... Nevím, možná to mě právě jako odlákávalo. Je to dobře, tak máš prase, ale... Prase není tak mobilní. Tak, hele, esky tady mění prostě pocem. Dva lidá to velice slušně. Jakože,
když jsem si chtěl pustit tenhle ten replay, tak jsem si říkal, no, tak se kouknu na to, jak tady prostě jako to nějakým způsobem jako bude padat, ale že to bude až jako takhle. Ono to vypadá hrozně jednoduše a možná to je jednoduchý, jenom já v tom vidím tu složitost. Ale čum na to. Tak, musíme nějak tu 9-5 tady, něco s ní jako pofarmit. Jako kontrolujeme ji, že jo. To je otázka, možná jsme čekali na to, asi spotne ta škodovka. A aby se nám otevřel krásně ten prostor na tu 9-5. Očkej. Ale. Takže spíš jako oběd, aby on nás nevěděl? No vypadá to, že jo? No jasně! Kámo! Yes! Má to tam! Víš, drží krásně, tohle bude extrémní překvapení. No ty vole, pojď. Ty vole, on se dokázal fakt otočit nám, až nám zasnu. Nice, skvělá práce. Tak, myšlenka byla naprosto famózní, jo? To jako musím podotknout. Myšlenka byla fakt fajnová. Tak, a teď co? Kopule, jednoznačný případ. Yes! Easy. 10,500 damage. 10,500 damage. Škoda, že nás takhle teda s tou 9-5 přečetl, že jo. Tak, tady Leopard, ten by podle mě jako, OK, radši zajíždí, ale nemyslím si, že by s náma měl mít nějaký problém. Tak, tamhle nám píkuje znova tady. Nice. OK. Teď nám pomohla samozřejmě triple sedmička k tomu, aby jsme nedostali tu druhou ránu. Výborně. Hele, i do toho kopce to docela jako 20 a stále to jako frčí. Takže možná chceš jako mít jako pohyblivý terečko, který rozdává damage. OK, možná na úkor samozřejmě toho trochu toho pancíře. Ale nevypadá to vůbec jako zle. Tak, nazdár, skvělá prácička, naše CGVčko nevystřelilo, takže fajn, to znamená, že si můžeme v klidu nechat narvat do toho Leoparda, ale ten teda bere samozřejmě dráhu. Ale tam ještě i tam samozřejmě 430 půčko, Progetto, tam samozřejmě, chce jsem říct, u jejich báze, dobře, Progetto je vyřešený v tuhle chvíli. A zatím mě teda přijde jako přednosti plusy tohoto stroje. Což je samozřejmě. To je škoda. Je škoda. Tak pojď s tou triple, narveš mu jí. Nebo ještě stihneme nějakou damage. Pojď, je vystřelený, to znamená, že to je naše. Nice. Povedlo se nám dát teda 8 klíček. Máme tam přes 12 000 damage. A abych se vrátil zpátky k těm plusům. Vypadá to, že mobilita. Jako, sorry, ale jestli se tohle dělo ková aspoň z 80% každou hru, tak je to fajnový. Nebo respektive mně přijde, že houfnice v téhletý hře jsou prostě jako super. Jo, letí to tam díl, samozřejmě musíš s tím být trošičku na stejný vlně, že jo. Když něco jako aimíš, tak víš, že to trošičku jako bude plachtit a tak dále, ale co tady jako dotahoval, tak letělo tam, kam mělo. A to přestřelování jsem tam na začátku, když tam byla ta T10, kterou jsem mimochodem jako efektivně odblomboval, jo, tak tam je jako velice, velice slušný. Až mě to teda fakt překvapilo. Tak je, dámy a pánové, mám být fakt jako unešen a nadšen, anebo to je prostě opravdu jedna ze sta. A aby mi to v komentářích vysvětlíte, že Majku, tohle ne. Takže jsem zvědavej. Každopádně, já jsem si to jinak užil. Krásná farma. Trošičku v tom vidím na pátek prasárničku. To, dámy a pánové. Možná to bude jako prasárna, páteční prasárna, protože to, co tady jako předved, je pro mě dechberoucí. OK, děkuji moc krát za vaši pozornost. Doufám, že jste si to užili úplně stejně tak dobře jako já. No a budu se na vás těšit asi příště u dalšího videa, po případě streamu. Čego.